Kousíček od lesa stál malý domeček, žila v něm babička a taky dědeček. Byli už staří a děti neměli, snad protože v domku nebylo postelí. Žili si slušně o dvojí penzi, bába však furt měla pitomý hemky. Kam já jsem za mlada své oči dala, že jsem si takové nemyhlo vzala. Kdyby byl jenom chlap trochu solidní, tak už jsem 10krát mohla být gravidní. Že děti nemáme, bez tak je tvá vína. Jen vzpomeň, jak v lese spati strom do klína. Dědeček, Strom za to nemůže, že nemáme dědice, že s bábou taková slepice. Aby ti za tu lež upadly fanty, to máš ty svý koncepce anty. Klid a pohodu a teď co chceš dohonit 5 let po přechodu. a tak se staroušci celé dny přeli, až jednou křik utík, jako když střelí. To bába pěstí ťukla si na čelo, až se jí v žaludku srazilo kyselo. Babička! To mám, vím, jak víš, syna. Jenom když nebude tvá ruka líná, popadni sekeru, dláto a pilu, padej pak do lesa a měj se k dílu. Kam jdeš, ještě se nedomluvila. Tam skácej strom, statný a stepilý. Zpracuj ho dlátem a syn je za chvíli. Vypravěč! Uposlech dědeček, bábina příkazu, ale chce přihodit do mraku. Na večer pak přived divného. Na večer pak přived těličkem kolečka a s hlavou Janka. Než se kdo nadal, kluk seděl za stolem a slupnul kucmo i s novým kastrolem. Když skončil i ubrus v tom těle neladném, tak bába zrudnula jak záře nad Kladnem. Tohle to vytesa, co tě to napadlo? Koukej se na něj, žere jak rypadlo. Když dítku zmizela v hrtánku žehlička, babičku sklátila mozková mrtvička. Dojatý dědeček oči jí zatlačil a potom rychle zpět ke stolu přikvačil. Úžasné, co všechno dokáže to dítko krásné. Člověk by netušil, že kus polena zajistí v klid domku na stará kolena.